Tak můžeme děkovat pánům, že jsme se dneska tak tady mohli sejít. Je dovolená, tak nejlepší je, když se pár bratrů a sester sejde a sdílíme se vlastně o pánu, sdílíme se o jeho lásku, o jeho milosrdenství, o jeho cestě, protože pán potřebuje, aby boží lid se konečně probudil. Pán nám dává v božím slově, zaznamenal, že vlastně hodně poznání vlastně nadýmá. A boží lid je zase někde napsáno, já vím kde, ale teď to nebudeme říkat, verše a takový, že boží lid hyne pro nedostatek poznání. Takže, ale on to není rozpor, protože nedostatek poznání, když máš nedostatek poznání a jsi upřímnej a hledáš Ducha Svatého, tak Duch Svatý ti dá ti, co potřebuješ, dá ti, co ti potřebuje dát na té tvé cestě k pánu. Ale když potom rok, 2, 3, 5, 10, 15, 20 let slyšíš kázání za kázáním, když ti někdo chce něco říct, když ti chce třeba i napomenout, tak ty se nenecháš ani napomenout, ani si nenecháš nic říct, protože všecko víš, všecko znáš, všade jsi byl. To říkají lidi ve světě a vlastně to říkají i lidi, bratři a sestry v církvi. My musíme vědět, že pán nás vede do toho, že všechno je v jednoduchosti, obyčejnosti. Na mnoha místech ani boží slovo nemají. Nemají tam možnost, nemají ani Bible, ale žijou s Bohem, ústním podáním, jak si říkají o Bohu, jaký Bůh je, a tak potom si sdílejí, vlastně kážou navzájem si Krista, jako kázal Filip Krista. Kázali Krista. Jak kázali Krista? Svými životy. Že lidi viděli, ten člověk něco má, my to chceme mít taky. Pán mě tady dal, tenkrát dneska už je to více jak 20 let, jsem dostával vždycky slovo od pána a tak jsem to odezdal a vždycky tak na prvních stránkách Života víry tenkrát, když jsem díky Bohu za tohle společenství, kde jsme se mohli narodit s mým synem a vlastně celou mou rodinou, ale pán nás potom odvedl a díky Bohu, že nás odvedl zase do jiného společenství, ale jsme všichni jedna rodina. A my musíme teď ukázat, že pán volá svůj lid, probuďte se. Církve jsou plní slova, plní moudrosti slova těch hlav, ale tu cestu, úzkou cestu, o které dneska chci mluvit, tu neukazujou. Neustále hledají nějaký věci, pořád, zítra něco bude, jako něco by mělo přijít. Ale my už jsme všechno dostali. Všechno pán do nás vlil skrze boží lásku, skrze svůj život, který za nás položil, když to bylo opravdové a přijetí pána Ježíše Krista. Já jsem tohle prožil 15. ledna 1991 a do mě všechno dal. Byl jsem miminko a postupně jsem rost. Máme ty lidi, bratry a sestry, kteří přicházejí do těch hostinců, do těch ovčinců. Máme je rozvázat a nechat je jít za pánem. A já vám přečtu teďko jeden příspěvek, který vyšel 1991. 91 v životě víry. Je to starý příběh. Já vám teď přečtu starý příběh. A poslouchej to svým duchem. Chtěl bych vám popsat jeden starý příběh. Na venkově bydlela rodina. Otec, matka a syn. Nebyli bohatí. Rodiče poslali svého syna studovat do města. Toužili, aby se stal lékařem. Syn s podporou rodičů studoval.
Uprostřed studií zemřel otec. Matka vše, co měla, dala na studia syna. Po vystudování si syn našel bohatou nevěstu a nastěhoval se do jejího velkého domu. Syn se však styděl za svou chudou vesnickou matku. Napsal jí dopis, že se k ní kvůli jejím skromným poměrům nesmí znát. Matka plakala, ale mateřskou láskou vše pochopila a nechtěla synovi stát v cestě ke štěstí. Mladý lékař s manželkou šťastně žili v bohatém domě. Synovi se však po mamince začalo stýskat. Řekl své ženě, že na venkově žije chůva, která se o něho starala, že je již stará a že by ji chtěl mít u sebe. Jeho žena mu dovolila pozvat ji do jejich domu. Uvolnil jí podkrobný pokojík, ale nesměla chodit do společenských místností, kde se scházela honorace města. Já bych jenom vás chtěl, abyste si to vzali jako, že to mluvím o církvi, že to mluvím o těch, kteří se stydí za to, kdo jsou. Synovi však stále něco scházelo. Chodil ke své matce tak, aby to jeho žena neviděla. Vždy mu u maminky bylo moc krásně. Později i přes blahobyt začal upadat do smutku a krizí a návštěvy u maminky se stále množily. Manželka si toho všimla. Musel tedy s pravdou ven. Mladá paní vše pochopila, nebyla zlá. Vzala svého muže za ruku a tu lež mu odpustila. Společně šli do podkroví pro maminku. Vzali ji sebou do svého bytu a od té doby bylo v celém domě dobře. Tento příběh jsem napsal pro pochopení dalších věcí. Téhož dne večer, prvního dne po sobotě, když byli učedníci ze strachu před Židy shromážděni za zavřenými dveřmi, přišel Ježíš, postavil se uprostřed nich a řekl: pokoj vám. Když to řekl, ukázal jim ruce a bok. Učedníci se zaradovali, když spatřili Pána. Ježíš jim znovu řekl: pokoj vám. Jako mne poslal Otec, tak já posílám vás. Po těch slovech na ně dechl a řekl jim: přijměte Ducha Svatého. Apoštol Pavel se ptá tebe i mě: když jste uvěřili, přijali jste Ducha Svatého? Říkáme a věříme: ano, jistě, přijali. Každý z nás si musí uvědomit, kde se nachází. Cesta učedníka je pro nás v Božím slově jasně vypsaná. Stáli jsme jako učedníci kolem posedlého chlapce z Lukášova Evangelia 9. Máme však již být u chrámové brány, Skutky 3 až 9. Hledíme